Já, jestli dovolíte, tak bych aspoň na dvě věty pozval našeho milého hosta, nevím, ještě pana Stanislava Zemdolucho. Pane Zemdolucho, buďte tak láska, pojďte se na dvě. Já bych poprosím o malou tečku za naší dnešní filmovou projekcí. Vy samozřejmě víte, že tady jsou samý pedagogové základních a středních škol, vychovatelé naší budoucí elity a naděje národa, tak vidíme, jestli se vám to podaří. Máte slovo. No, není lehké promluvit po tak silném zážitku, který jsem vnímal jako divák velmi citlivě. A já bych tomu řekl jednu věc. Jsou zbytečná velká slova tam, kde mluví velké činy. A to nejde jen o čin hlavního hrdiny. Já si myslím, že ten velký čin je i čin režiséra, který tento nádherný, dokonalý, tak citlivě vypoentovaný film dovedl do těchto dnů, protože právě v těchto dnech takovýhle filmy jsou strašně potřeba. Společnost se odlišuje. Jako kantoři o tom velice dobře víte, nebo byste o tom měli vědět. A jestli vás, a jsem přesvědčen, že se vám to taky líbilo, a jestli se tomu zážitku chcete odměnit, udělejte všecko pro to, aby tento film viděl co nejvíc lidí. Aby ho viděl co nejvíc mladých lidí. Protože budete mít zásluhu na tom, aby naše srdce dále